Ale to jsem snad ten nechtěl. Co, a proč jsi zalehnul? Protože se zase neslyším. Nekecej. Fakt. Tak to je nějaký tip. Ok. Chceš? Jo, už tě slyším. Co? Už tě slyším. Nazdár. Nazdár. Tak, hele. Tentokrát to máme dobrý. Fakt? Čem? No ani ne. V ničem vůbec. Musíme někam jinam. A proč? Protože tady nic není vůbec. Aha. Nic a nikdo tady není. Tady jsou náboje. Tady u toho F-kem. U mě. Aha, aha. Asi napíšeš, že už máš plno, ale pro jistotu. Pojď, pohodě úplně. My půjdeme pomalu a přesuneme se sem. Ok. To je skoro půl kilometru. No, tak tam budeme za chvilku. A když budeš sprintovat shiftem a zmáčneš kontrol. No. Zmáčni kontrol. Sprintuj auto, zmáčni kontrol. No jo, to není tak jednoduché. A jo? Hezky. Dobrý. Vypadáš vtipně. Ano. Přískoky před. Přesně tak. Wow. Peníze tady vypadly. No tak se vám. Z větráku. No to nejme. To asi nejsou peníze. Nějaký iskry a vypadalo to jako prachy. Větrák na prachy. No má... Pozor, máš u sebe 500. No asi jo. Vole. Co je? Nic, jak kašlu, mě to úplně vadí. Ne, yeah, no. Slyším nějaký hlasy. No, neházej granáty. To jsem nehodil já. To zhodil ty. A kde? Fakt jo. Tak nehodil? Já mám pocit, že ne. Možný, že ne. Ty vystali mě prebití od něka. Odkuď? Nevím právě. Já taky ne. Počkej mě. Jo, počkej mě. Jdu. Když tak říkej, kdyby někdo šel, tam nevidím teďka. Já koukám, někdo tam není předka. Paráda, skvělá práce. Co to bylo za... Nechal pryč, odsaď. To byla brokovnice. Brokovnice tě zabila. Vem si jedno to, vem si Gčko. Tady pode mnou. Tady. To je dobrý, vem si Gčko. To jsme vymysleli dobrý název pro tebe, si myslím. Jo, Gčko je dobrý. To byly boti nebo lidi? To byly boti všechno. Ale tady si pojď vzít náboje. Jsou tady strašně silný ty boti. Pak se musíš trefit skoro každou ránou, jinak prostě umřeš. No to jo. Pardon. Co za tebou. A když budeš sprintovat a zmáčneš Cčko? No. Vyzkoušej. Jo,
jo? Jo, tak udělá, tak, tak přesně tak. Jedeš po nohou. Přesně tak. Ale tady jasně někdo byl. Myslíš, jak to rozbitý ty, jo? A my skočím, ty jak to děláš. Dobrý, já vím. Tady to otevřím. To asi nebyly botí, že jo? To asi ne. My jdem sem. Můžem? Jo. Nekašlej mi na to. Sorry. Wow. Dobrý, super. Dobrá práce. Už tam byl asi jeden, viď? Byl jenom jeden, no. V rámci možnosti. Jenom jeden? Jo, jenom jeden. Já jsem nikdo jiný. Ok, ok. Ok, tak tím líp. A tady už jsme byli, ne? No, my se vracíme zpátky. Tam nám, nás mi se vrátila zpátky. Aha. Ale pozor, tam je hodně vlevo, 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 vlevo. Ještě jeden tam zůstal. Dobrý. Jsi za mnou? Jo, sleduju tě. Oko z tebe nepustím. To je dobře. Jsi zase v tý gráži, tady jsou... Hele, na, vem si tohle. Tohle jste si vem. Co to je? Když zmášneš kvéčko, to ty asi ani nemusíš, já to klidně udělám, ale někde tady. Bude v tomhle baráku. Někde tady to je. Ale co? Hledáme... Hledáme něco radioaktivního. Tamhle 42 metrů, ale nevím. Ukazuju. Jo, ono to může být tady nebo tam, jasně. Takže tam ještě. Ne. Zkusme. Teď to vypadá, že se oddalujeme. No, to bude na té druhé straně, nebo na obou stranách, pojď, pojď tady. Wow, já jsem si tak, že to bude nepřítel. No, to jsem vyskočil já. Jako kaskadér. Ale měl to ten... Tady. Tohle hledáme, jo. Tohle jsme hledali a ještě druhej. Pojď. To byl ten úkol, jo, co máme najít, jo? Jo, a ještě druhej najít, takhle ten kontejner. Chceš si ho najít ty? Ne, já budu jel s tebou dohromady to, tak. Když bych ho našel, ty jo, tak... Bude půlnoc. Šták, jo? Jasně. Takhle dlouho by ta hraní netrvala. Tady. Aha. Tak, a to my chceme. Kde je HLZ? Jo, jasně. Nic dobrý, to si říkám pro sebe. Jo, uděláme ještě tohle. A tam je helikoptéra. Oh, dobrý, jedno jsem dostal, to mi stačí. Jo, jo. 170 metrů daleko. Tam jsme taky byli. Pamatuju si. Byli, těka jdem jinam už, teď už jdem jinam. No to je obrovská mapa, ale když se podíváš, fakt jako obrovská. No to je. No, tím líp. Samozřejmě. Aspoň je furt co dělat. A my jdem tamhle nahoru, o něco vejš trošku. Ale chci jít pěšky, protože auta přitahují strašně moc pozornosti. No to je jasný. Tam byla helikoptéra, napravo jsem koukal, přistávala a taky... Jo, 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 helikoptéry bych teďka nechal. No jasně. Kdyby jsi viděl nepřijít... Jo, jo, letadla nevadí ničemu, ty pro nás nejsou důležitý. Jo, koukám, jak letí rychle, no. Pro nás jsou důležitý, když uvidíš nepřítele nějakýho, tak řekni kde. Aha. Ale já umím plavat.
Jasně. To je skvělý. Bum, práce z toho. Paráda. To vypadá, jako jsme tady skoro sami. No, ono se to nezdá, no, na to pozor. Zdání klame v téhle hře hodně. Vidíš? Vidíš? Jsou, nevidím. Tady byl frajer normálně v tom v křoví zeschovaný. To je nějaký tatár, že... No, ti to říkám, že tady prostě jsou. Zde zdání klame, tamhle je druhej. Tady jich taky bude asi pár, protože to je zase nějaký jako významný místo v uvozovkách. Jako vidíš? No, dokonce zabijím. Jsem si slepej, co? Já tě označuju. Já už jsem taky viděl. Jsou, ale nad náma někdo je nepřítel, nějak jako člověčí. Tam, kam jsme šli my, tak někdo to sebral, ten kontrakt. Fakt, jo. Asi. Jo. Že by za náma šli. Ten na to opatrně. Že by za náma šli. Ne za náma, před náma jsou asi. Před náma jsou. Na takových 80% jsou před náma. Tak je ještě možnost, že jsme tam někoho zabili a byl to ten, který se musel zabít a zmizel ten úkol z mapy. Jo. Jo, takže půjdeme pomalu tam, co jsme teďka střídlali. Aha. A uvidíme prostě. Okay. A pak se můžeme jít pryč tudy, což je docela blízko, to je paráda úplně. No, dobře. Jo, jo, bylo to tak, zabili jsme ho my. Dáme nahoře. Kde? Wow. Označíš ho? Označíš ho? Já už ho vidím. No jo, když ty máš vystřelovačky. Mám no. Právě proto klidně označuji právě, já dokážu na větší vzdálenost. Mhm. Nebo chceš jít ty? Ne, dobrý. Tam ještě druhý na střeše. Jo, pozor, ještě od někud po to vystřílí, koukám, nevím odkud, ale vůbec. Taky ne. Nedokážu ho vůbec jako odhalit, no. Jo, už ho vidím. Tamhle. Opatrně, to jde skrz zeď, to je takzvaná drill charge. Aha. A to se zavrtá do zdi a udělá to boom skrz zeď. Tamhle jsou lidi, tam jdou lidi u té helikoptéry. To jsou lidi jako. A jdem do nich nebo co? Ne, tady to nejsou lidi, tady co jdou tam teďka, ale tam jeden běžel člověk. Aha. Takže běželi za ním na 99%. Akorát já bych asi nerad jako šel proti němu, já bych se jako s ním dal nějak jako dohromady. Já bych... S ním dohromady. Ale, anebo můžem zmizet úplně, no, taky ještě. No nevím, to je otázka, akorát... No. Nejbližší je to pod náma, 110... Jak se zalehává? Kontrol. Jo, okay. kontrol. Jo, jasně. 110 metrů pod náma, jak je tam ten zelený kouř, tak tam se dá odletět. Úplně. Jako ze hry úplně jako. Máme ještě, jo, zase konec, no. To byl rychlej konec, to ještě chvilku pobydeme. No právě. Právě, přemýšlím, že my jsme na docela blbým místě právě, to je ten problém. Přejdeme někam jinam. Můžem sem nahoru. Tamhle nahoru, jak jsem to označil, teďka 300 metrů od nás. A lítej sami helikoptéry všude, ty. Jak jsem to označil, klidně tam běž už dopředu, já tam jdu taky.
to by šel tam nahoru takhle nějak, ne? Tudy má? Ne, tady pojď za mnou, pojď ze strany radši. Jo, okay. Lepší ze strany, než pak litovat, že jsme šli prostředkem. Zase nějaký ještě úkol, to je jeden, tak ho můžeme zkusit udělat. Mm-hmm. Ať pobudeme ještě. Jo, ještě budu. A jak se vlastně na této tý mapě vyhrává, když to tak jako... Nevyhrává, na této mapě se fouzovka nevyhrává v tomhletom modu. Tohle to není ten Battle Royale jako jasně, Fortnite, jasně, tenhle jasně, ten mod, co hrajeme teďka. Ten je tady taky, ale tohle je něco jinýho. A dáme je hodně těch. Vezmi si ty vpravo, já ty vlevo. Jo. Jeden mi utek, to padlo. Jsem ti ještě pomohl. Tam jich je hodně. Wow. A já jsem to dostal, pozor, opatrně, tam je na střeše. Tam je na střeše. Počkej, nebo nemůžu vyměnit, říká ještě ne, vydrž. Tady nějaká... Kamarád zalezl co nejdál pryč prostě. Jestli už tam nikdo není, no, jestli se zabil. Já tě, jo, zabil jsem ho. Tak super, tak pojď. To byla moje chyba. Já myslím, že tam už někdo. Děkuji ti. Aha, prosím. Tak tím líp. To jo, někdo ještě? Jo, strašně moc jich tam je ještě. Tohle je takzvaný stronghold. Aha. A tady jsou jakoby nějaký silnější nepřátelé a jsou tady schovaný nějaký lepší věci a tak. Aha. A tady jedou lidi. To auto, to jsou lidi. Schovej se, tady si prostě pojď stoupnu a stůj. Nic nedělej. Ne, tak nejsou to lidi, jsou to počítače. Nebo ne? Nevím. Jo, byly to počítače. Ok, nebo teda lidi, moje chyba. Dobrý, v pohodě, schovali jsme se jim. Oni projeli jenom jako... Tak, jo, oni jenom projeli, no. A jdem nahoru ještě, nebo kam jdem teďka? Zkusíme ještě... Vidím. Tam zbytečně nábojem a ty to na jednu ránu vždycky dáš. V podstatě ano. Jdem pro to, co jsem označil ještě. To stihnem. Ať je trošku zábava, no ať jo. To třeba nestihneme. Kolik to chodíš, ty aspoň jdu dolů za chvilku. Jo. Ale, wow. Když spadneš, tak mačkej mezerník. Mezerník. Dobrý, šikula, přesně takhle. To super, jsou... ale zvládl jsi to krásně. Jo. Máte nízky. Ne? Nemáš nahoru nějaký Gčko navíc jedno? Já nevím, co to je Gčko. Asi nemá. Jo, mám když nevím, dáš... Nevím. Jo, já mám tři, tak dobrý. Tohle to si vem. Doznačení na zemi. Tak, a ještě si dej jedno Gčko. Super. Ok, to je bacha. Já ho nevidím. Já jdu ještě vejš, tady je ještě další patro. Jo, tak já počkám. Jo, tak už jsem na střeše. Super, dobrá práce. Ještě není mrtvý, jo, pozor. Teď. Ok, vypadá to, že tam už nikdo asi není teďka. Tady jdem? Tak jdem, tam dolů. Jo, já jsem to označil. Jo, viděl jsem, tady. Tady. Nezdar. Target areas on your attack map.
tady po schodech. Aha. Krásný. Až mi z toho bolí nohy. Rozprášil teda. No, přežil strašně moc nábojů, jako co ti mám říkat. Ten taky. Už tam žádný náboj, já si musím vzít jeho zbraně. Kouřovej, ale to nevadí. Jdeš dole? Jo, jo, on to je asi dole totiž to, co hledáme. Jo, tady, mám. Takhle daleko, jo? No bude sranda, tak pojdem. Tady skočím asi padákem. Wow. Seš na to ready? Skoč a mačkej mezerník. A pojď. Seš na padáku? Jo. Tak pojď za mnou. Super, jsi za mnou? Jo. Paráda. Wow, wow, tohle paráda není, vole, vůbec. Pryč, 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 pryč. Oživíš mě, oživíš mě? To dáme, to dáme, to dáme. Rychle pryč. Ty, dotěl se já. Ty taky. Enemy, já taky. Tak, zkusit poničit. Já jsem schovný za nákladňákem. Koukám. Nevím, kolik jich bylo už, totiž. Wow. Je hodně, jo? To dáme. Nevím. Hey, we're friendly, we're friendly, we're friendly, by the way, we're friendly. If there's anyone playing like a player, we're friendly. Hm, tak nic, tak nás dostali. Počítače. Bohužel, počítače nás dostali, no. Počítače, jo. Hmm. Nazdár. Tak si tady pěkně úřem. To taky nemůžeme navzájem spolu ošetřit. Nemůžeme právě, bohužel. Abych tě klidně ošetřil. Můžu jenom umřít teďka. Tak to je hezký. Tak, bohužel, no. Tak čau teda, no tak měj se pěkně. Tak. Tak zas taky. Někdy, no. Taky. Ještě chvilku. Ještě chvilku. Tak, čau.